Hlavu pod sebou. Padá, letiště je starý, ale lítat se na něm dá. A lítejte, jak umíte. Nebe je naše moře, že jo? Teď bych vám chtěl říct tu soutěž, kdyby náhodou se dalo by se lítat. Teď by to šlo. No a jinak... Tak jo, tak dáme se do toho. Odvážný, máš. Tak.
Jenom na Vyškovce. No, tak to není do větru. Ježiš, ono to ukouslo jako z Vyškovky. Trh to obilí. No, tam je taková tam půjka, to je asi taky. No, tam je tam.